schytal. Teď mu zůstala v ruce Šimonku. Schodek. Šimí. Víš, jak se chodí ze schodku? Že by tě říkala, že se chytl té záclony. Ne, Šimo. Neber ho za ruku. Šimonku, dej to z ručičky. A musíš to zvládnout sám. Za ručičky. Tak. Kdo poleze? Kdo poleze dolů? Kdo poleze? Kdo si pro to poleze? Šimonek? A jak? Nebudeš se chytat záclony, prostě polezeš tímhle způsobem. Hopsa. Hopsa. Šikulka. Pozor. Ať se nebochneš do hlavy. Musíme to nacvičit. Ne. Za záclonu, ne. Víš to? Dívej se na to. Ne. To je babičina záclon. Nech to. Půjdeš dolů? Nechce z toho schodku chodit normálně. Že, Šindo? Šimonku, ty tam zahučíš. Klekni na nožičky. Tak, jak to udělá chlapeček? Chtěla bych vidět, Šimone, co si o mě myslíš. Jsi normální? Aspoň 10 začátků vždycky. 20, co? 30, co? 40, 50, 100. 100 to by mohlo stát. Jo.